Pokud chceme stromy reprezentovat v paměti, tak samozřejmě máme ty možnosti jako pro všechny grafy, to jest matici sousednosti nebo seznam sousednosti. Nicméně máme tady i daleko lepší možnost. A to je dynamicky pomocí, máme nějaký, pamatuji si, jeden ukazatel na ten kořenový prvek. No a potom, pokud víme nějaký faktor větvení, to je nejlepší, pokud ne tak si musíme dát takový seznam ukazatelů na ty jeho následníky, na děti, jo. No ale pokud víme, že jsou třeba vždycky dva, tak prostě máme nějaký ukazatel left a ukazatel right na levého a pravého potomka, nebo následníka. Jo, a tak to platí pro každý projekt, zase tady má nějaký left a tady má nějaký right. Takže vždycky takhle dva ukazatele. No akorát ty, co jsou už listy, tak ty už mají jako v těch ukazatelích potom už jako by prázdný ukazatel, jo, tady už takže nic nenásleduje. Takže to už jsou tedy, tak poznáme listy, že jako z nich už se dál dostat nemůžeme. No a teďka pokud víme, že máme nějaký teda vyvážený strom a víme, jaké bude hloubky, tak víme vlastně i počet prvků, takže se dá tak nějak odhadnout, co budeme moc, že bychom měli být schopni zvládnout reprezentovat i staticky, bez použití tady těch ukazatelů a věcí, co nám komplikují život. Takže pokud máme třeba 3 patra, si můžeme spočítat, máme 1, 2 a 4 prvky, dohromady 7. No a dá se velice jednoduše dokázat, a asi byste si to i odvodili, když byste si napsali pár dalších řad, že když máme tedy n bude výška toho stromu, tak počet uzlů dohromady bude 2 na n tou méně 1. Jo, třeba když máme teďka tu hloubku 3, tak 2 na třetí méně 1 je právě těch 7. Jo, takže vyzkoušejte si, že to sedí teda i pro různé větší hloubky i menší hloubky. Jo, že tohleto je tedy ten počet vrcholů, které budeme mít při té hloubce n u vyváženého stromu. No a pak můžeme reprezentovat celé pole, celý ten strom v poli. A to takto. Budeme mít teda 7prvkové pole v našem případě. Vytvoříme si 7prvkové pole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže tady jsem nakreslil zbytečně velké. Mít 7prvkové pole. No a možná si napíšeme i ty indexy, ať to tam dobře vidíme, jo? Tady máme, když budeme indexovat tady od nuly, 0, 1, 2, 3, 4, 5 a 6, tak v tom prvním prvku, čili indexovaném od nuly, bude ten náš kořenový prvek, jo? Tady to naše plusko. To je tedy v tom prvním prvku. No a teď kde budou jeho následníci? No napíšeme jeho následníky, napíšeme hnedka za něj, takže například to. Mínusko a krát. Takže mínus a krát, to jsou tedy potomci toho pluska, jo? Tady máme ukazatel left, tady máme ukazatel right. No a teďka potomci mínuska, to jsou ty listy, 5 a 3, že budeme mít 5 a 3. Jo, a to jsou tedy potomci toho mínuska. No a pak máme 4 a 2 a to jsou potomci tady toho krát. No a teďka, když se podíváte, tak z toho uvidíte, že vždycky ty potomci jsou na jakých indexech. No když máme nějaký prvek na indexu i, tak jeho potomci jsou na indexech 2x i plus 1, 2i plus 1, to je ten levý, a 2i plus 2. 2i plus 2. Jo, třeba tady máme na nultém, takže 2i plus, když máme 0, tak 2i plus 1 bude 1 a 2i plus 2 pak bude 2. Takže to je tady to proto plus a je to o jeho potomky. Když si vezmeme třeba tady to mínusko, tak to je na prvním a jeho potomci jsou na 2i plus 1 bude 3 a 2i plus 2 bude 4. 3 a 4, jo, to jsou tady tyhle ty pozice. Takže vždycky potomci toho jednoho prvku jdou těsně vedle sebe, to je jenom plus 1 a plus 2. Druhou jinak by to dopadlo, kdybychom indexovali od jedničky, tam by nebylo 2i plus 1, 2i plus 2, ale bylo by tam 2i a 2i plus 1, jo? Takže na to akorát pozor. No a tady z toho možná i docela dobře vidět,
jaký je tedy vztah mezi reprezentací polem právě a reprezentací tím tou dynamickou reprezentací, kdy když si vezmete to pole a opravdu to zavěsíte, jak tady vezmeme tady ten ukazatel na kořen, zavěsíte ho za to, představíte si, že tady máte provázky tedy, tak když to zvednete, tak opravdu tady vám, tak vám by měl vzniknout tento strom, že z toho pluska mi vedou dva ukazatele, mínusko a nakrát, a potom z toho mínuska dva zelené ukazatele, jsou tady tyhle ty na pětku a na trojku, a zkrát na čtverku a na dvojku, jo?